trapnej s tou kamerou. Ale. Bobby, děláme tady sex. Jen my dva. Pojď Bobby, natočíme to na kameru, vyděláme na tom oba. Bobby, neodcházej. Vyděláme na tom sexu na kameru. Dáme si trojku s hrou, Bobby. Nechoď, lásko, lásko. To nic. To je ty, kundo. Jo, takže to natočíme, Bobby. Jo. Nemůžeš mi říct, co jsem ti udělal. No, včera jsi mi kouřák s ním kousnul. Právě jsi mě kousnul. Včera v té posteli. Já ho mám teď červený, jo. Ne, já jsem... Řekni mi to popravdě, ty vole. A on mě navádí. Jasný, hoď to na druhýho, vej. Hoď to na toho druhýho, když nevíš, ale hoď to na druhýho, vej. Mluv sám za sebe. Odpovíš na otázku, kurva. Ti ukážu pinďourák. Odpovíš na otázku. Ti ukážu prdel. Odejdi nebo ti ukážu prdel. Odejdi nebo ti ukážu prdel. Proč se do mě furt navážíš? Co jsem ti udělal? No a co já si měl? Ne? Hej, co jsem ti udělal, jakože se do mě píči furt navážíš? Jako já chápu srandu, ale tohle je trošku blbá sranda, nemyslíš?